Ale i tady tomu Pavlovi to srovnali pěkně ty koně, že to... Že, a já to ještě posekám. No, ne, je to, je to, ale já jsem koukal na ty míň, já co mám ty louky, no, teď dneska jsem jak kurva, ono je to hustý jak no, srbině, ale už si to nehal, seka to nebudu, kam bych to dával, on to takhle odehně. Ne, já myslím takhle, že bych to jenom lízlo, jenom lízlo, jako klučovat, jako no, no. Tou rotačkou. Skutečnej. To jo, jak si vyhrá den minut.